Regionálna obec Slovákov v Hradci Králové v spolupráci s Výborom pre národnostné menšiny pri Krajskom úrade pripravila dneska prvý ročník Festivalu národnostných menšín. Takže sme oslovili i ďalšie národnostné menšiny a máme tu dneska vietnamský hudobný a tanečný súbor, mongolský tanečný, teraz momentálne na pódium sú romské súbory, no a samozrejme Slovensko budú reprezentovať ľudová hudba Juraja Pecníka z Banskej Bystrice. Moc si to vážime, že sme byli zahrnuté do tohto programu proste a prišli sme proto, pretože sme jednak Romové a my patríme do národnostných menšín. Začínali sme samozrejme jak inak, jak naši proste romskou hymnou. Ta hymna je to vlastne o živote, jak proste Romové trpieli a byli v koncentračních táborech a prostě vlastně trpěli jako za ten vlastně hřích, vlastně co je na ten světě, že prostě lidi nejenom Romové se trápí prostě, ale i jako prostě všechny lidi prostě mají s tím světem, prostě s tím životem co dělat, jen tak aby přežili. My jsme vietnamská skupina Son Huong. Tak jsme představovali teda nějaké naše hudební nástroje a zpěvy. Dneska jsme tu zpívali písničky našich rodičů a prarodičů, kteří jsme ještě s velkou nouzí stihli pozbírat od pamětníků, kterých je už hodně málo. A to je tak vlastně všechno a hlavně písničky z Orlických hor. Pán primátor, mám nesmiernú radosť a nesmierne si toho vážim, že vlastne všetky akcie, ktoré obec Slovákov tu poriadala za tú dobu 5-ročného trvania, nikdy ste nikde nechýbal. A chcem vám vlastne aj touto cestou poďakovať za úžasný produkt, vaše zemiaky. A chcem sa aj spýtať, jak je to možné? Skúste mi povedať, čím to je, že tie vaše zemiaky sa stali vlastne ako najlepší produkt a ideálne na spracovanie tejto slovenskej špeciality? No tak brambory, Plotiště, to je vždycky tradiční oblast, kde se ty brambory pěstují a jsou udělány s láskou a ručně vybíraný, takže možná, že to bude tím ne, ale je to určitě to odrůdou a samozřejmě i to, že ta půda Plotiště je k tomu opravdu vhodná a ty brambory jsou vždycky suprový tady z té oblasti, z toho pravého břehu Labe. Teď je to zlatý průd země český. Vážím malušky, je to slovenské jídlo, no, a se učím, no. A to bude umět, tak budu v Africe to vážit.